Tak jako byl to celý víkend, takový bláznivý víkend, kdy tady byly tady několik protestů nebo penalizací, některýma úplně zůstává rozum stát, co prostě se řeší nebo neřeší, hlavně nad tím výsledkem. Když začnu tím dobrým, tak dobrý, v neděli třetí místo v měřáku, když jsme měli problémy, prostě v tom měřáku se dostat dopředu, což se nám letos docela daří, takže vidět, že jsme nějaký posun udělali, že v podstatě být před dvouma rychlejma a za dvouma rychlejma manama mi přijde, že je úžasný. Na druhou stranu prostě nějaký problémy v závodě, kdy prostě to nebyla úplně bodová smršť, takže takový smíšený pocity, no. Bylo tady strašný vedro, kdy prostě rozhod start a první dvě zatáčky, jak se auta srovnaly, pak už se nedalo vůbec předjíždět, protože ty gumy byly tak spálený, tak rozžhavený, že bosou nohou se nedalo šlápnout ani na asfalt. Jo, takže na tomhle se prostě nedá moc závodit, jak to odstartuje, jak to dojede.